Cenu diváků v Jihlavském domě kultury ze své písničky získala a domů do Odolena vody si velkého medvěda odváží 17-letá Petra Zámečníková. Cenu hlavní si na 16. ročníku festivalu Mladá píseň v Jihlavě vyspívala 21-letá studentka z Dudinců Ingrid Kalmanová. Druhou cenu dělník z Aše Petr Sepeši, třetí Pavol Habera z Brezna. V písničce vítězné Ingrid Kalmanové a naději, že i letošní festival přinese osvěžení a obohacení naší populární hudby, připojme informaci, že záznam z letošní Jihlavské mladé písně vysílá Československá televize 11. listopadu.